neunikne. Špína velká nebo malá, pohltí tygří tlama. Když si objednáte Turbo Tiger, obdržíte ještě nástavec na vysávání podlahy, a to zcela zdarma. To je pravda, Sue, a tak se stane Turbo Tiger jediným vysavačem, který budete používat, protože už nepolezete při uklízení po kolenou. Mám ho zavěšený přes rameno, váží pouhá 2 kila, má 6-metrovou šňůru, takže můžete chodit z jedné místnosti do další a další. Podívejte se, sbírá naprosto všechno, nezáleží na druhu vašeho koberce, nezáleží ani na tom, o jakou špínu jde. Poradí si s popcornem, brambůrky, psími chlupy i kočičími chlupy. Podívejte se. Jsme na místě, kam byste asi nikdy svůj velký vysavač nebrali, na rodinný vůz. Podívejte se na tohle. Poradí si úplně se vším. A udělá to rychle, střelhbitě. Snadná práce. Úkol velký nebo malý, Turbo Tiger každý chválí. Potřebujete uklidit nepořádek? Běžné velké vysavače jsou neskladné a špatně se s nimi manipuluje. Pusťte na špínu ve svém domě Tigra. Princess Turbo Tiger všechno zvládne. Žádná špína nevadí, Turbo Tiger si s ní poradí. 2kilový přístroj může pracovat i tam, kde to váš velký běžný vysavač nedokáže. Jeho 600 W představuje dostatečnou sílu na to, aby uzvedla 50 kilo. Potřebujete odstranit špínu nebo prach na těžko dostupných místech? Turbo Tiger vás nesklame. Umí i to, s čím si běžný vysavač neporadí. Velký výjímatelný prachový filtr nahrazuje jednorázové sáčky. Je prací a dá se tak použít znovu a znovu. Turbo Tiger má šikovné doplňky. Kartáč na koberce a potahy odstraní zvířecí chlupy z jemných tkanin. Vyseje špínu a drobečky z koberců s vysokým hustým vlasem. Ohebná hadice s úzkou hubicí dosáhne i do rohu a dalších nepřístupných míst. Malý otočný kartáč umí jemnou práci, například zbaví prachu klávesnici nebo rámy obrazu. Popruh přes rameno a 6-metrová šňůra vám umožní přecházet z místnosti do místnosti. Představte si, že máte sílu běžného velkého vysavače ve své dlani. Nyní získáte Turbo Tiger za skvělou cenu. A pokud zavoláte během následujících 20 minut, přidáme vám ještě báječný podlahový nástavec, a to zcela zdarma. Jeho nízký profil umožňuje vysávat pod nábytkem, aniž byste ho museli pracně stěhovat. Navíc ani není nutné u tohoto nástavce při přechodu mezi kobercem a dlažbou měnit jeho nastavení. Používejte Turbo Tiger ve svém autě, člunu nebo karavanu. Je také šikovný v dílně či v garáži. Pomůže vyčistit místa, na která byste ani nepomysleli. Turbo Tiger může pracovat na každém povrchu. Se svou nízkou váhou, silným výkonem a velkou variabilitou bude jediným vysavačem, který kdy budete potřebovat. A nezapomeňte, že bez loga Princess to nikdy není originální Turbo Tiger. Zavolejte nám hned teď a brzy obdržíte Turbo Tiger se skvělým podlahovým nástavcem. Díky Turbo Tigeru bude rychle a snadno váš domov báječně uklizený. Zavolejte a objednejte si Turbo Tiger. Česká televize, Studio Ostrava a Real Film hledají pamětníky a majitele archivních filmových a fotografických materiálů pro připravované dokumentární filmy o Jiřině Štěpničkové, Oldřichu Novém a Antonínu Strýčkovi Jedličkovi. Můžete-li vznikajícím dokumentům nějak pomoci, kontaktujte prosím produkci Real Filmu na telefonních číslech 0603 25 22 31 a 02 33 34 31 80 nebo své nabídky pošlete na elektronickou adresu realfilm@volny.cz. Když skládám, vnímám hudbu všemi smysly. Je to jako s dobrou vodou. Když ji piju, každá buňka mého těla cítí jedinečnou lehkost. Harmonickou a regenerující. Dobrá voda, lehkost, která regeneruje. Milí diváci, pod námětem a režií filmu Na sluneční straně najdeme jméno spisovatele Vladislava Vančury, který se v meziválečné době aktivně zabýval i filmem. V hlavní chlapecké roli se objevil 11-letý syn hudebního skladatele Ervína Schulhofa, Petr. Ten se později k filmu vrátil jako dokumentarista a v 60. letech se zařadil mezi přední režiséry hraného filmu, zejména kriminálního a veseloherního žánru. Petr Schulhof patří mezi letošní jubilanty českého filmu. 10. července by se dožil 80 let.